ale tam už je konec na mapě už. Přidej, vole. Ne, já samozřejmě tě hecu, jo, ono se to, já si myslím, že se to fakt jako víceméně nedá prohrát, jo, že je to udělaný tak, aby jako se to nedalo, ale... Jo, no, tak lepší než, že padá vlak, přidej. Tamhle konec, kámo, přidej, vole. Vyhrál, no. Asi jo, ty vole, ty jsi to... Ale, na to, jak jsem to, a já jsem to hlavně zbytečně zabrzil. Takže jo, ty, já jsem myslel, že to nejde, ty vole. A na to, jak jsem to jako zbytečně zabrzil, ty bys se chtěl vrátit, ale že jsem mohl v klidu dojel, že jako,